1. prosince venku v Praze na Sněžíno, takže všechno jak má být. A já nestíhám absolutně nic, samý resty mám. Žiju, kýsko. Mám jediný adventní kalendář a to kočičí, jdeme najít jedničku. Budeš mít teda dosti, tyjo, ono to začíná takhle velkýma, jo, tak počkej, to musím otevřít. No, to země, planeta země nebude mít radost, jsem to otevřela a asi jako chápu, že když tam jsou kočičí dobrůdky, to byly moje kolena, tak to musí být zabalený vakuově, aby to nebylo zkažený. Ale tolik plastu a papíru, to bych asi neměla dělat. Ani mi to nejde vyndat. Čuji obě ruce. Ty víš, co tam je? Vypadá to jako dobrutka zablaná, co? Tohle jsou svojí oblíbený, nevím, od čeho to je. No dostaneš, no, dostaneš. Ale teda takto zabalený, sakra, to není dobrý, to není dobrý. No, tak už to mám koupený, už smysl nadělám. No jo, ti to rozbalím. No koukněte se na to, není to nádherný. Přesně jak mám ráda, bramborový salát. A vzhledem k tomu, že je 1. prosince, proč ne? Je to tak? Opět jsem odstartovala adherní kalendář a dost možná toho budu opět litovat, že nebudu vědět, kde mi bude stát hlava, obzvlášť takhle před Vánocema, do toho, když teda ještě budu mít veletrh, za 10 dní už vlastně odlítám na veletrh. Výborný, výborný, Kateřino, ale prostě si nemůžeš pomoct a vzhledem tomu, že mi lidi udělají radost, tak já chci taky udělat lidem radost, takže jsem se rozhodla, že se do toho pustím. Ale nestíhám to a samozřejmě nemám nic předpřipravený a no, bude to ještě horší než posledně. Mi držte palce. A jinak koukám, že se mi konečně hodí vlasy k období a k outfitu. Ta zelená prostě nejde dolů. A taky koukám, že na pozadí je vidět, co bude v jednom z videí. Možná to poznáte, možná se to už vlastně viděli. Než jde vlog, tak už jste to určitě viděli. No nic. No nic. Prosím si, mám zdá se totální nestíhačky, teďka zdrhám na setkání s Luckou. Budeme hrát karty fantasy a nestihla jsem absolutně nic, co jsem dneska potřebovala stihnout. Hele, jsi DLCčko k Persona 5? Já říkám, jaký DLCčko? A ono se z toho vyklubalo jako Persona 5, Persona 3 a Persona 4 Dancing All Night kód. Jakože what? A noce přišly brzy. No, není toho teďka vůbec málo. Nevím, co jsem si myslela, že jsem nějaká superhrdinka. Každopádně teďka vyrážím vůbec za důvodu zprávu na ministerstvo, půjdu si přebrat nějaký katalogy, rovnou přitom oběhnu všemožný odkladový místa, zásilkovny a uschovny a já nevím, co ještě, prostě tady ty všechny místa, abych vybrala dárky, které jsem musela objednávat už tomhle týdnu. Nemám jak jinak to stihnout, protože v úterý odlítám už do Tbilisi a teď je pátek a prostě mám toho požehnaně. Teď navíc ukradl jeden řidič smradlavý, ale já mu to přeju, využil, zneužil toho, že jsem strašně spěchala, plus mě něco tam zabeptal cenu, já jsem mu dal 2000, on mi měl vrátit 200, vrátím jenom 100. Ať si tu 100 užije. Co Vánoce, byl to dobrý skutek, nemám chuť se s ním jakkoliv dohodovat, já jsem si toho všimla vlastně hnedka v tu chvíli, ale viděla jsem jeho obličej, který nahodil, takový ten jako všimne si toho ta blbka, nebo si toho nevšimne ta blbka, ta blbka si toho všimla, ale nestalo jí za to se to potom dohodovat, protože prostě mi to za to nestálo. Asi, když musel kecat takhle a musel moc dobře vědět, že mi dává 100 míň, tak asi to potřeba víc nechčela. Každopádně já teďka vyrážím, ať to stihnu. Myslím, že o sobě můžu hrdě prohlásit, že jsem profesionální sušič růží, protože takhle dopadlo všechny mé růže. A přitom vypadají krásně potom, či otřu nějaký červený. Takové krásné vánoční herní zátiší. Takový výběr her. Ta Call of Duty tam. Nadešel ten čas, vyrážím do Gruzie. Je 5 hodin ráno gruzinského času, já jsem dorazila na hotel, super pokoj, sice jsem v jiný budově než všichni ostatní, ale furt je to hezký pokoj, hezký závěsy, je to takový tady luxusní. To je bláho, hezká sprcha, taková místnost sprchová. A samozřejmě jsem totálně zrala na postel, takže dneska už nic natočím. To je ustázní zahrada. Výtah je taky docela stylový. Tak jsem zmáčkla čtvrtý. Nevadí. Já jsem se zmáčkla. Dobrý. Jdeme ven, honem. Nic toho se řekne. Wow. Stávám chuť na víno. Ten stromek, ty jo, obrovské kytkama. Tak takhle jsem pro mě fakt ještě nejedla. Co teda? Ty ono, úplně se to topí v másle. No, tak to je,
Tak Laura, na celý den. Šetříte i na elektřině, no. Tady jako prostě. Proto jsme se včera divili, kam nás to dovezlo. Do jaký čtvrti k hotelu. Náš hotel. Mám novýho kámoši, už tam jde tak škylák, co? Nebo kámošku. Což je kámoška. Co? Jsme s kolegyní zašli do krámu. Koupíme ti párek, no. Ale musíš tady počkat, nesmíš do toho krámu. Musíš tady s námi počkat. Pojď sem, pojď. Ti nezajde auto. Pojď sem, ty blbko. Ona moc dobře ví, kde má čekat. Moc dobře ví, frajerka. Dostaneš klobás. Tyjo, ta voní. No to dostaneš taky. Oh, yeah. Ale teď se jí nezbavíme v životě, víš to. No, hodná holka. Už to má v sobě. Tak ještě jednu, no. Au! To dáme my na půl. Ne, dej si to, já nechci, fakt nechci. Tady to dostala můj druhou. Chápu, že jsme docela odvážný. Nějaký pes domů si bere na fletnu. A my jdeme nemoc osvěcenou uličkou. Za námi někdo jde, Ellen. Hane. Po třetí ráno. No, to mě poser. Ahoj, prdelko moje. Čau. Jak se sněla? Chýbila ti moje kapelka, nebo co? Chýbila jsem ti já, nebo moje kapelka? Jukisa. No, čau. Čau, baby, jak jsi to měla? No, jsi jsem tě tady na týden nechala s Davidem, že?
Jo, ukaž mi to, jsi v pořádku, máš mi zuby. Co? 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 Počkej, to se nechce zaostřit. Jak tě tu ten David krmí? Co to je toto? Úplně prázdný mísy? Ty jsi náhodou hladová. On tě vůbec nekrmí? Ty jsi byla na dietě? Ježišky marinky. Ty bláho, jsem hodinu doma, ale teď jsem přišla do obýváku poprvé a čte na to. Takovej obří, obří v dnešní straně. Seda vyzbláznil. Ale je to hezké, vypadá to moc hezky. Ty kouličky. Je cute. A teď je na čase vybalit tyhle dva strašně těžký kufry, který jsem vláčela z letiště a podařilo se mi proníst o trošku víc alkoholu, než je povoleno. Nevím, co bych tyhle Vánoce dělala bez e-shopu upřímně, protože jako všechny dárky jsem dělala v rámci jednoho týdne. Nechala jsem si to naposílat, něco stihlo přijít, něco naštěstí teda tady byl David, takže mi to povyzvedával. Všechny ty uloženky, zásilkovny, mi vlastně zachránili prdel. Mám pocit, že jsem trošku možná už posedlá tohle značkou, ale ona je fakt skvělá. Ty bentboxy vypadají nádherně designově, jsem do nich zamilovaná. Tohle se teda není hráškově zelená, je to nějaká světlounce růžová, možná starorůžová. A je to teda skvérový, to se mi strašně líbí, že jsou různý a bylo tam hodně variant a všeho a tentokrát to nemám ani s monami, tentokrát to mám z jabka. Mám něco pro mamču a pro ségry, ale to ukazovat ještě nebudu, i když teda ten vlog stejně nesestříhám dřív. Ale co jsem chtěla ukázat, je tohle. Mám s tím plány na jedno video, ale je to trošku větší, než jsem čekala teda, no. Tak snad to s tím půjde a snad to teda vůbec bude možný udělat. Nebyla to vůbec levná sranda a já to budu asi i docela ničit, no. Tak, no, nic. Je to samozřejmě formička na led, ale nebudu ji používat jako formičku na led. A ještě zásilka z fantasy obchodu, kde jsem to teda letos rozjížděla. Tady mám nějakou hru, jenom aby se mi to dotáhlo na bezplatnou dopravu. Ale vypadala hodně dobře, karetní party hra. Těším se, až to o Vánoci zahrajeme. Tady to je co? Jo, to je otvírák Falloutovský. A ještě pod tím je Falloutovská hra, kterou teďka teda nebudu vybalovat, mám to pro taťku, ale bude to taky jako rodinný, spíš myslím, je to v češtině, což je super, že si to budeme moci zahrát na Vánoce. A v Gruzii jsem teda neměla extra moc volného času, bylo to strašně intenzivní a strašně krátký a většinou v jídle, ale i tak aspoň něco málo jsem dovezla. Gruzinci mají úplně uchvatný písmo, absolutně nedokážu rozlišit o sebe slova, nic, jako písmena dobře, všechno vypadá strašně, strašně podobně. A slyšela jsem něco jako na to vtip, něco o makaronách nebo co, že Bůh házel na zeď a že to vzniklo písmo. No, nedokážu to interpretovat. Tohle jsou čokolády, které jsou důležitější právě spíš z toho důvodu, že tam jsou typický gruzinský suvenýry vypsaný. Ale pro mě to není jako o suvenýrech, ale o jídlech, co jsem zkusila, neskusila. Vstřeba jsem měla, tohle to vypadá na chačapury, tohle ty žampiony jsme měli snad všude, tohle je jiná verze chačapury, samozřejmě šašlíky, tohle kuře jsme taky někde měli, já jsem se nedávala, protože to bylo strašně divně. Síry, tady to nevím, jestli to žlutý je taky sír, tady to jsou takový, tady to z řepy a tady to bývá většinou z nějakého špenátu nebo co, a je to strašně dobrý, je to na pomazání si třeba chlebíka. Tady to nevím, co to má symbolizovat, saláty, ty tam byly taky strašně moc a bylo to výborný, výborný a tohle netuším, co má symbolizovat. Každopádně většinu věcí jsem měla, tam je nějaká i magnetka uvnitř, jo. A je to čokoška, která tam má ty symbolické jídla. Jo a samozřejmě chinkaly, který, bože můj, já vám potom někdy povím příběh o tom, jak jsem schádila chinkaly. Ne, prostě, jakoby ze všech těch tradičních, tady se to na to můžete taky podívat, je to tady i napsaný. Tady máte šašlíky, ty jsem měla ve hromadách variant od vepřových, kuřecích, měla jsem lososový, to byly úplně vynikající. A telecí šašlíky, prostě všechny možný šašlíky, to jsem měla. Taky jsem rozhodně měla síry, ty tam byly každou chvíli. Tohle jsem neměla, tady ten horn, to nevím, co mělo být. Ale měli tam samozřejmě hroznový víno plus napití víno, červený gruzinský víno je naprosto dokonalý a neměla jsem na špatný gruzinský víno. Kmeruli, boh, já nevím, jak se přesně čte, ale to je bylo takový kuře ve smetanovo-česnekový omáčce, dobrý, měla jsem to dokonce i dvakrát, protože nikdy neměli chinkaly, což jsem si chtěla dávat furt a nikdy to neměli, nebo prostě jsme měli velký rauty a tohle to není jako jídlo, který se dává nebo rauty, řekněme, večeře nebo takhle. Ale tohle to není jako jídlo, který si dáte jako součást chodu, protože strašně sytý, jsou to nějaké trošku větší pelmeně,
a jsou lidi připravený trošičku jinak a má to mít v sobě šťávečku a já jsem si to tak chtěla všude ochutnat. Já musím jít do nějaký gruzínské restaurace tady, aspoň abych to napravila, protože já už jsem si o tom byla trapná, jak jsem všude říkala, jestli tam mají chinkali a všichni věděli a už mi dokonce vrátila jsem se a poslali mi recept na chinkali, protože už to asi nemohli vydržet, takže to možná vyzkouším i sama doma. Ale nejdřív bych to měla asi ochutnat, no. Viděla jsem jednu gruzinskou restauraci, jakby doporučovanou tady relativně poblíž, tak se tam asi vydám. Čača, to jsem chutnala, to je taková pálenka z hroznovýho vína. Je to jemný, dobrý, fakt super, samozřejmě víno, to už jsem říkala. Chačapury, tady tu variantu jsem neměla, chačapury. Tohle, to jsou, jak tam jsou různý totiž regiony, tak každý ten region má jiný. A tady ten jsem bohužel neměla. Měla jsem ten druhej, co vypadá jak pizza. A měla jsem i tu variantu, jak je to jenom uvnitř ten sýr a potom ještě varianta, že je sýr uvnitř a ještě venku, ale bohužel tady to svejcem, tady ten chleba takový jsem neměla. Pak ještě mi mají nakládanou zeleninu, to tam chutná trošičku jinak, ty okurky, třeba já upřednostňuju naše okurky kyselý, ale třeba jsem měla nakládaný zelený rajčata a měla jsem i nakládaný květy z akátu, ale nějakého jiného, než roste u nás, nějaký ten jakoby jejich místní a bylo to strašně zvláštní, pikantní. Nebo ne pikantní, taky vinný, no prostě tyjo, takových zajímavých jídel jsem tam ochutnala, až to není možný. A tohle to je teda tarchún, i když bych nečekala, že je teda gruzinský. Ten jsem tam, já jsem ho tam viděla, jenže tarchún už jsem měla z Ruska, z Moskvy. Ale to, co jsem tam měla na té večeři místo toho, fejchua limonáda, kterou jsem vlastně, díky tomu jsem zůstala jeden večer střízlivá, jediný večer asi možná, jediný večer ze těch všech, jsem zůstala střízlivá, protože jsem prostě chlastala tohle limonádu. Já vím, že to není absolutně dobrý zdraví, což samozřejmě není ani alkohol a takhle, ale kdybyste viděli, do jaký výše sahá má posedlost tímhle ovocem, fejchu a takový, oh, bože, prostě výborná limonáda, kdybyste na to někdy narazili, tak to ochutnejte, protože prostě to se nedá pořádně k ničemu přirovnat, nepřijde. A já se těším, já to asi se pokusím to nevypít a přivezu to domů, že oni by mi to vypili. Teďka ve mně bojuje sobec a člověk, co by chtěl zase se podělit o to, tak já nevím, no uvidíme, buď to vychlastám sama, nebo se o to podělím, ale možná to nevydrží. A dojela mi baterka, každopádně samozřejmě musím mít vína, jedno červený, jedno bílý, když červený jsou tam mnohem lepší, ty gruzy. A jsou oboje polosladký, já vím, jsem prase, ale mám ráda prostě polosladký vína. Tohle to byly nějaký gruzinský koňaky, který vlastně doznám jako dárky, takže já moc dobře vím, jak chutnají, ale musím říct, že přestože Gruzinci mají úplně geniální červený víno, tak koňák měli lepší Arménci, kteří byli s náma na stánku. No a v neposlední řadě, už jsem zmiňovala, Čaču, což je ta pálenka z hroznovýho vína, jejich klasická, to si to vezmu domů na Vánoce, tohle vezmu domů na Vánoce, tohle jako dárek, tohle to asi vychlastáme s Davidem a tohle to si rozmyslím, protože to je nejlepší ze všech. Jo a pak samozřejmě bombony, ale o ty se podělím se vším možným okolo. Já myslím, že balit flašky do ponožek je naprosto luxusní nápad a vypadá to navíc krásně. Ježíš, a koukněte na to, to je nádhera. Tohle jsem pořídila sekře a jemu přítelovi. Bylo to z Chef Shopu a je to vyrobeno teda v Japonsku. Vypadá to úplně nádherně, takovýhle set misky s hůlkama. A ještě koukněte na tuhle nádheru, co jsem pořídila domů. Jsou to velký udon misky, tohle je teda modrá. Ještě mám jednu černou. A jsou super, jsou velký, takže až budu dělat nějaký další bumbonambo, tak už nebudu mít problém s tím, že se mi to tam prostě nevejde. Je úplně rozkošná. Hlavně. Potřeba jsem nový hůlky a tohle je teda úplně skvělé a mám moji oblíbenou hráčku zelenou barvu, i když teda teďka uznávám, že se k tomu nehodí. OK. A ještě jsem si pořídila, když jsem to nakupovala, vykrajovátko ve tvaru trofeje. S tím mám taky v plánu něco. Sice to není moc vánoční, takže to nebude na Vánoce, ale je to super. Je to super.